Začneme tady tím zákoutím, kde je kukumeloun. Ale vidíte, tady jsou ty plodíky, už nám to plodí, je to hrozně moc, toho je tam na to. No. Včeličky pilujou o 106, počítám tak ještě, nevím, 3 dny a budeme sklízet. Tady fík, o ten se nestarám a má tam kukumelouna, vidíte. Místo fíku plodí kukumelouna. No. A jako pěkně roste. Je to takový samorost. Tady mám jahůdky, ty jsem právě nedávno ostříhala, tak už začínají mít plůdečky, kvítečky. No, tady máme lilie. Teď bude kvíst krásně. Tady už má taky pupence. No, ale je mi to divný, proč nejdou rovně. Jdou tak na šikmo. Bude asi kvůli tomu sluníčku. Ale otočit to nemůžu. Tak, tady jsme si vysadili okurky salátový znova, tak uvidíme, jestli bude něco. Tady máme jednu, pažička ostříhaná, už byla na chlebíku. Tady máme další. No a hned skočíme tady na rajčátka. To je taky džungle. Rostou se s mým životem, i když je zaštipuju. Ale podívejte, tady už začínají být červený. No. Furt nám tady rostou ještě kvítečky. A tady máme žlutý. Krásný. No, oni jsou zelení, no. Žlutý už jsou tamhle. Vidíte? Vidíte? No a tady nechávám ještě jednu větev, ale nevím jakou, jestli tamhle tu nebo tu druhou. Uvidíme. No jo, naše chlouba, jahůdky. Sklízíme každý den. Teď už jsme po sklizni, takže tady žádný červení nejsou, ale zase budem. No jako nejsou to 3 kg denně, no. Ale tak na zobačku. No a tady máme papriky. No jsou trošku seschlý, nebojte, já je zalejvám, ale ono je den, svítilo na ně sluníčko, tak večer zase budou krásný. No, tady někde budou, jsou plůdky, možná je tam nevidíte. No, tady takhle vidíš jeden, nevidíš, tady. No, tady jsou takový, to budou asi podlouhlý papričky. Já už ani nevím, jaká je to odrůda, no. A tady máme další papričky. No, je jich tady hodně. Nevím, jestli jsem je neměla prorozdělit. Ale mají takový zvláštní tvar. Nevím, co to je. Necháme se překvapit. No samozřejmě zase truhlíček s kytičkama, že jo. Tak třapatka, denivka, nevím tamhle to, co to je, kakos a zase třapatka. Myslím si, že letos nevykvetou. No. A tady máme zase salátovky. Nechávám 2, protože jsem hamoun. Takže mám dohromady 4 salátovky, představte si to. A jsem hamoun a chci jich mít co nejvíc, když jsem přišla o tam tu původní a nesklízím teď. No. Jak jsem vám říkala, měla jsem problém s těma mšicema, takže jsem pepína musela ostříhat. Už to vypadá dobře. No, ale nemyslím si, že letos nějak vykvete, nebo prostě bude mít plody, no. Tady máme zase truhlíček s tím, s liliema. Tady nasazili pupence. Tady taky budou pupence, už se těším, jaký budou krásný, mají být červený a bílý. Tady konsta má být bílá a tyhle mají být červený. No. Tady ty rozchodníky, já nevím, jestli fungujou nebo nefungujou, žijou. No prostě si nějak tady žije, no. Takže to byl můj jižní balkónek. Lidičky. Na severní se podíváme jindy. Papa.